Tak jo. Jedem. Ahoj lidi, tak vás zdravíme. Teď jsme vylezli se Soňou naposled. Je to tady strouchnivělý, takže doufám, že vydržíme ještě chvilku nahoře. A máme pro vás nový téma a to je... Rovnováha ve vztahu. Rovnováha ve vztahu. Tak Soni, je to na tobě. Tak a ještě než rovnováha ve vztahu, poprosím, zkus ukázat, jak to za náma vypadá, protože tady to místo je úplně naprosto nádherný a kouzelný. Zkus to vzít. Je to tady nádherný, fakt, je to tu nádherný. Já teď nic nevidím teda, protože to sluníčko tak svítí. Koukejte. Tak, nacházíme se na místě starověké cesty, která je tady napravo od nás. Ta cesta je zhruba 6000 let stará. A když jsme šli po té cestě, tak náš průvodce Pavel našel asi 10 starých střepů vlastně z doby na cestě přímo. Z doby před naším letopočtem, takže až přijdeme domů, střepy umyjeme a budeme se koukat a budeme se snažit nějakým způsobem střepy zařadit do správného historického období, takže z toho máme velkou radost. A musím říct, že i Míla byla úspěšná. Ano, já jsem taky našla. A našla krásný, veliký, úžasný střep. Krásný. Takže z toho máme radost a jinak jako znovu opakuju, tohoto místo má neuvěřitelnou atmosféru. Doporučuji navštívit a vybrali jsme si nádherné počasí. Opravdu nám to dneska vyšlo. Tak se vrátíme k tématu rovnováha ve vztahu. My už jsme to trošičku nastínili, ano, v tom předešlém videu, ale protože nám tam jezdili cyklisti a trošku nás to rušilo, tak některé věci jsme nestihli úplně tak, jak jsme chtěli. Tak se pokusíme to teď ještě doplnit. Rovnováha je nejenom, že důležitá, ona je nezbytná. A nejenom ve vztahu. Vlastně tu rovnováhu se musíte naučit najít sami v sobě, musíte se jít naučit najít ve vztahu, v práci a všude. Rovnováha je vlastně ten váš střed. A na to, aby jsme věděli, jak najít tu rovnováhu, se musíme uvědomit, že v sobě a všude venku máme dvě základní energie. Ta klasifikace těch energií může být různá. Můžeme začít protikladnými energiemi, třeba plus, minus. Černá, bílá, žena, muž, to jsou všechno protikladné energie. A já bych teď tady chtěla zmínit ještě jednu věc, a to byl ten pomyslný rok 2012, kdy se spousta lidí bálo, co přijde. A já bych to jenom trošičku vysvětlila, co teda přišlo, protože ono to s těmi vztahy opravdu velmi souvisí a souvisí to vlastně s celým vesmírem. Čili v roce 2012, jak se pohybuje celá mléčná soustava vesmírem, tak vlastně naše Země se dostala do energetického dosahu Andromedy a začaly na naší Zemi proudit jiné energie a to jsou energie odstředivé. Čili do roku 2012 tady byla obrovská síla sil dostředivých, čili táhlo nás to do středu směrem ke Slunci, směrem k sluneční soustavě a od toho roku 2012 jsme se dostali i trošičku před tím rokem, ale začalo to tak nějak kulminovat v roce 2012 těmi silami odstředivými. No a jak se nám to promítá do vztahu? Velice jednoduše. Zatímco generace našich maminek, tak pro ně bylo nemyslitelné se rozvést. A i když vztah byl, já bych řekla, nejenom nefunkční, ale úplně likvidační pro některé jedince, zejména pro ženy, tak v tom vztahu zůstávali. Trpěli, zůstávali, někdy to končilo opravdu velmi tragicky. Tak díky právě těm silám odstředivým, teď ženy mají právo být víc svobodné a v případě, že se jim něco nelíbí nebo že je něco špatně, tak mají právo z toho vztahu odejít. A to jsou ty síly odstředivé. Čili teď se nám stává, že hodně vztahů končí, pokud jsou nefunkční. Je třeba zdůraznit ještě jednu věc. Trošku se zamyslete nad tím, jestli když se vám pokazí ta pračka, opravdu ji chcete hned celou vyměnit a vyhodit a koupit novou pračku, anebo jestli se někdy nevyplatí tu starou pračku opravit. Platí to na ty vztahy, ne vždycky je potřeba vztah ukončovat, pokud ten vztah je nosný. Jinými slovy, jestliže jsou tam city z jedné i z druhé strany, jestliže jsou tam různé drobné problémy, které je možné vyřešit, tak udělejte všechno pro to, abyste nějakým způsobem vztah, o který vám jde a který vám za to stojí, zachránili. V případě, že už vnitřně cítíte, že tenhle ten vztah už nežije, že už je to koma vztahu, že udržujete něco, co už je úplně zbytečný jenom ze zvyku, nebo protože se bojíte změny, jak jsme se o tom bavili, tak je potřeba... Nebo vám taky třeba může být ousko, když už se blížíte k domovu, že jo?
A nebo se můžete klepat úplně, nebo se když může, dáte přesně, ruku na kliku. Nebo přijdete domů a je vám úplně tak zlé, že ani se necítíte jako doma. Tak je potřeba se nad tím zamyslet a vzít to koště a vynést to všechno ven. A nebát se i následku, protože v případě, že budou ty následky, tak pokud stojíte sami za sebou, pokud věříte sami sobě a pokud, a to především, důvěřujete tomu vesmíru, protože ten vesmír vám kryje záda, on se o vás opravdu vždycky postará, když vy se o něj opřete, když mu budete důvěřovat, tak najdete vždycky tu správnou cestu, zda ten vztah ochránit a zachránit a jenom vymíst to, co je tam špatně, anebo ten vztah ukončit, pokud je nefunkční. Mm-hmm. Chceš to nějak doplnit? Ještě bych chtěla se vrátit k té rovnováze a aby se nám řekla třeba rovnováha v dávání a braní. Rovnováha v dávání a braní 50 na 50. Mm-hmm. Ať jsou to kamarádi, koho, kdokoliv. Práce, vztahy, ano, kamarádi, všechno, rodiče, mm-hmm, je to jedno. Mm-hmm. Když budete jenom dávat, jste vychýleni z rovnováhy. Dávání je krásná věc, udělá vám to radost, když vidíte, že jste toho člověka udělali šťastným. Je to krásná věc, ale v případě, že budete jenom dávat, a ti ostatní si na to zvyknou, a budete jenom dávat, je to vychýlení z rovnováhy, je to vychýlení vlastně z toho středu a je to špatně. Mm-hmm. Je možný, že třeba vy pro partnera uvaříte skvělé jídlo, on vám koupí květinu, to je vyrovnané. Ale ve chvíli, kdy vy pracujete, děláte všechno, co můžete a partner to žádnou jinou aktivitou nebo dárkem nebo jakoukoliv jinou činností nevyváží, čili nedávám vám najevo, že je rád s váma, že si váží toho, že tam jste, tak je to zase vychýlení z té rovnováhy. Takže najít ten střed, najít tu rovnováhu, dávat, to ale platí brát. I v té práci třeba, ano, že jo? Dávat a brát, vyrovnat, mm-hmm, to. Takže to je ta vyrovnat rovnováha. To. A když to třeba vyrovnat nejde, tak je nejlepší, co? Opět to ukončit. Může to být třeba časově jenom omezené. Jo? Mm-hmm. Že třeba ten člověk může být opravdu unavený, může mít problémy a starosti v práci, takže v té chvíli nemá energii, nemá sílu na to, aby dával. Ale to si myslím, že my jako ženy dokážeme nějakým způsobem vycítit, protože jsme dostatečně empatické. A myslím si, že taky dokážeme vycítit, kdy ten partner. Já jsem nemluvila jenom o partnerovi, já jsem mluvila třeba i o tom, o těch kamarádkách nebo přátelích. U kamarád je to stejné. My si zkusíme půjčit jeden hezký příběh, tvůj příběh, jestli teda můžu, kdy Míla pro nejmenovanou kamarádku tam vždycky byla. Když kamarádka měla problémy, tak byla na telefonu 2-3 hodiny a ve chvíli, kdy ta Míla potřebovala pomoc a taky měla nějaký svůj bol a potřebovala s ním poradit, tak v té chvíli kamarádka neměla čas a radši to ukončila, protože pro ní nebylo příjemné. Prostě když ten člověk je zrovna, ano, je dole, tak vlastně vy mu odebíráte tu energii. Mm-hmm. Jestliže ten člověk je nahoře a je nabitý, tak vlastně vás doplňuje. Mm-hmm. Takže usměvaví lidé, lidé v euforii, šťastní lidé vás dobíjí energii, lidé, kteří jsou dole, jsou smutní, něco se jim stalo, vám jakoby tu energii odebírají. Jinými slovy, tahle ta kamarádka z Míly odebírala energii, kdykoliv potřebovala, ale ve chvíli, kdy jí to měla vrátit, a teď se vůbec nebavíme o penězích nebo o dárkách, tak prostě na ní neměla čas. Takže to byla ta nerovnováha ve vztahu. Míla to taky nějakou delší dobu držela, než pochopila, že tohle, že to nemá smysl. Ano. A taky to chvilinku trvalo, nebylo to otázka hned týdne nebo měsíce, byla to asi 2 let, jestli to správně chápu, zhruba plus minus. Takže rovnováha. Takže Soni, takže to je všechno. Nebo máš tomu ještě něco? Já myslím, že jsme obsáhli, co jsme chtěli. Tak jsme obsáhli, co jsme chtěli. Tak se mějte krásně, loučíme se s váma a budeme se zase na vás brzo těšit. Pa, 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 pa.